začneme odpovědí v normál s nastaveným multitónem a full metalu. Přepnu do protáhnutého tónu long. To samé nyní udělám v odpovědi bez multitónu, pouze ve čtyřech tónech. Zkusíme separaci cíle v režimu Hong. Cíle jsou stále slyšet. Musíme oddálit. Nyní se vrátím zpátky do režimu normál. V režimu long byla barva slyšet tohle železa výrazněji. To má asi smysl používat tento režim v hodně železem zaneřáděných lokalitách. Znovu se vrátím do long. Stejná odpověď v režimu smooth, kouř. Detektor není nastavený ve čtyřech tónech, zkusíme ho přepnout do multitónu. Už myslím, že to je poměrně dobrý sluch. Nastavení je stále ve Heroes. Zkusíme se vrátit do nastavení normál. Zpátky do čtyřech tónů. Vidět, že v normálním nastavení si tu baru vedle železa detektor vytáhne hůř. Pouze o ní brnkne.